Tak já bych se chtěl omluvit, že jsem to natáčení takhle pokazil. Karolina to myslela dobře, jo, ale mně to přišlo úplně mimo. Jo, já teď jedu hodně ten Instagram kvůli fanouškům a tak. A prostě cool se v dnešní době už vůbec nepoužívá, to je úplně mimo. Sorry, Karol. Sorry. Všechno jde strašně dopředu. Když jsem v 90. od rodičů dostal Pentium, jo, tak jsem byl král třídy. Pak jsme ho dali babičce, já jsem si koupil první plochý monitor, měl jsem ICQ a připadal jsem si jako bůh. Jo, všechno jde strašně rychle dopředu, že jo? Jako co včera bylo cool, je dneska fresh a zítra. To nevím, no. To by nám asi měla říct ta nová generace VUT, ne?